Zaklínač. Ty ses asi příliš načichal. Žvásty, jak se jmenuješ? Neznáme mi se? Ty seš hlupák. Jsou to jen ženský a víš, k čemu jsou dobrý? Hm? No? Oh. Bratře zaklínači? Ty asi nejsi zaklínač. Zaklínači jsou zkrátka různí. Bojuju normálně. Co to je normálně? Pust mě. Ti hodně mutovaní jsou méně inteligentní, takže proto jste v radě zaklínačů vy, pánové. Co znamená falešný zaklínač? Zachránil jsem ti přece život, nechápeš? Ty to nechápeš. Já musím. Je to čarodějnice, mutantka! Já jsem také mutant. Něco snad provedli? Nemusí provést vůbec nic. Jsou to elfové. Kníže je vyhání ze země, protože se bouří. Zabili někoho? Ne, ale neplatí daně. Oni jsou prý hospodáři, byli tu prý první. Vidíš tu jejich povýšenost? Ne! Zaveď mě ke staršímu. Hned! K tomu vašemu vůdci. To těžko! Ty prašivý poskoku. Čeká tě pro vás. Slyšíš? Ruchan neho! Je můj. Utíkej! Utíkej! Král vůbec nevyšel a poslal nějakého nadutého tlusťocha. Gilenstierna, vypasenýho vepře. Konečně jste přestali krákat. Fuj, to nesmějí stihnout. Aby toho proklatýho ševce potkal nějaký mor. Co to cítím? Není to síra? To je pyžmo, nebo nějaká voňavka. Ale trpaslíky můj kodex nechrání. Říkal jsem vám, vy troubové, zabijme toho zaklínačského hajzla! Ty zrádce! Psí syny a podvodníky! Poj! Vypadni, kozojede! Nakopu tě tak, že budeš válet kozelce! No tak! Nechte ho, je to dítě! Je to drakovo dítě! Tohle stačilo! Koukněte se na tu smradlavou opici. Seš parchant a taky vošoust. Budeš nás tady urážet? Táhni odsud, pacholku! Moc toho mě asi nevíš. Poslyš ty, Nulo. Chceš ho zapíchnout do zadku? Hermute!
to rozdáme. Co? Princezna a ten prasečí rypák? Nikdy! Marigolde, takže ty a tady Dudík. No to se povedlo. Tak hele, nedělej druhému, co sám nechceš. Chceš vypíchnout ty hadí očka? Jsem zaklínač, odejdi. Tak dej to sem! Na mě budeš krátký. Už jsi mě dost vyzkoušel? Vaše čest. Pánové, kde je rytíř, který mě vyzval na souboj? Odjel snad bez rozloučení? Pane Tajle, si nechám se svázat, jinak to nikdy nedokončíme. Vy opolidi, všichni jste na jedno brdo. Co je to za parchanta? Bílej lido! Pustí a koukej zmizet! Vytáhni svůj meč z pochvy. Možná jsi o mě slyšel. Jsem Ivo Mirce, mistr meče. Říkají mi taky cikáda. Vždycky jsem si tě chtěl vyzkoušet, zaklínači. Nebiju se s kdejakým hadrázem. To jsem si myslel, posero. Mám ti plivnout do tváře? Plivni. Mistr meče. Odrazil ho za letu! Kde je? Zmizel. Zaklínači prý nemají city, ale já jsem si oblíbil několik lidí a ti jsou mrtví. Řekni proč. Proč? Krev za krev. Co pak to je spravedlivé? Lidi jsou vlastně nestvůry. Tak proč je mám chránit? Měl bych je zabíjet. Je to hnusná rasa. Zaklínač. Tady je tvoje odměna, cikádo. Co to budeš pikat? Zavři zobák, cucáku. Pozor! Zopakuj to. Je to pravda. První lekce, neurážej a nehledej nepřátele.